Nemám čas. A nemám čas zabývat se tím, jak k tomu došlo. Prostě to tak je. Jsme geneticky upraveni, abychom v 25 přestali stárnout. Problém je, že potom žijeme pouze rok. Pokud nezískáme víc času. Čas je teď naše měna. Vyděláme si ho a utrácíme. Bohatí mohou žít věčně. My ostatní. Přál bych si probudit se a mít víc času, než kolik má den hodin. Ahoj, mami. Včera jsi přišel pozdě. Pracoval jsem přes čas. Komu jsi ho dal? Tobě. Tohle pijou v New Greenwich. Hezký padesátiny. Padesátiny. Máš pravdu. 25 po 25. Touhle dobou bych už měla mít vnouče. Je to tu zas. Dcera Belly se na tebe pořád ptá. Kdo má čas na to mít holku? A kam ten spěch? Kolik máš? 3 dny, necelé. Půlku dlužíme za nájem, 8 hodin na elektřinu a ještě zbývá ta půjčka. Můžu si něco přivydělat bokem? Vážně? Zápasením? Nikdo nevyhrává. Jo. Večer nepřijdu, mám 2denní práci. Počkej na mě zítra na zastávce. Až splatím půjčku, moc času mi nezbyde. Budu tam. Vile, nevím, co bych dělala, kdybych tě ztratila. Už musím. Dám ti 30 minut na pořádný oběd. Mám tě rád. Všechno nejlepší, mami. Až se vrátíš, oslavíme to. Minutu. O čem to mluvíš? Vždyť máš celý rok. Ale ještě ho nemůžu použít. No tak, musím zaplatit účty. Dám ti 5 minut. Tak už zmysl. Čtyři minuty za jedno kafe? Včera to bylo za 3. Chcete kafe nebo si zoufat? 2 kafe. Kolik máš dneska směn? 1. Už se nemůžu dočkat. Kdybys byl po tátovi, vydělali bychom majla. Já nezávazím. Máš to! A další. Zadaního světla. Co to má znamenat? Kde je zbytek? Nesplnil jste kvótu. Můj počet kusů se zvýšil. Kvóta taky. Další. To je vtip, co? Další. Zahraješ si?
na hazard, už nemám čas. A díky bohu. Jakmile si toho nechal, já vyhrávám. Dlužíš mi hodinu. Kde je Borel? Žile! Ahoj. Scháněla ti žena. Tomu neuvěříš, tamhle ten chlap platí celý večer pití. Má celý století. Odvedu tě do. Jen co to dopiju. Ty! Všechno ještě jedno. Nechceš si mě odvést domů? Vezmi si nás obě domů. Promiňte. Měl byste odsud zmizet. Někdo vám srovná cifry. Ano. Nemyslím tím, že vás okradou, ale zabiju. Nic vám nenechají, abyste to nikomu nemohl říct. Ano. Myslím, že mě nechápete. Nemáte tu co dělat. Jdeme. No tak, Minutemani, pojď pryč, Mila. Ty gangstry není radno dráždit. Počkej. Říkal jsi o to, tak ten není přece jedním z nás. Myslíš, že on by nám pomohl? Neboj se, neudělám hloupost. Běž. Já jsem Fortis. A tohle jsou moc hezký hodinky. Můžu si je zkusit? Asi by mi slušeli. Něco vám povím. Rozdáme si to o ně. No tak. Jsem stařec. Bylo mi 75. Dejte mi chvilku. Můžeme jít? Můžeme. Padáme odsud. Umím se o sebe postarat. Jo, to bylo vidět. Já vím, co dělám. Jasně, běžte. Vím, kdo ho odvedl. Vím, co je zač. Co byl zač? Sakra. Co tu krucinál děláte?
To vychloubání. Zbláznil jste se? Henry Hamilton. Vilsalas. Bože. Lepší je se napít víc. Ani moc ne. Zůstanem tu do rána. Pak tě odsud dostanu. Ty jsi z New Greenwich? Je to vidět? Ne. Sám bys potřeboval pomoc. Ne, díky. Kolik ti je? V reálném čase. 28. Mně 105. To se máš. Pokračuj takhle dál a 106 se nedožiješ. Máš pravdu. Ale jednou toho začneš mít dost. Na rozdíl od těla se tvá mysl opotřebovává. Chceme umřít. Musíme. To je tvůj problém? Že žiješ moc dlouho? Znáš někoho, kdo umřel? Mnoho zemře pro pár nesmrtelných. Co tím chceš říct? Nemáš nejmenší tušení, že? Všichni nemohou žít věčně, co potom s nimi. Proč asi jsou časové zóny? Proč myslíš, že v getu rostou daně a ceny v ten samý den? Zvyšování životních nákladů zaručuje umírání. Jak může mít někdo milion, když jiní žijí ze dne na den? Že času je dost. Nikdo nemusí zemřít předčasně. Kdybys měl tolik času jako já, na hodinkách, jak bys s ním naložil? Přestal bych ho sledovat. Jednu věc vím jistě. Mít tolik času, plýtval k chým. Odpočiň si. Neboj, já ti ten čas nevezmu. Ani já tobě. Je to lepší.
Ahoj, Vile. Greto. Je tu Borel? Je. Borele? Jen se podívej. Škoda, že musíme čekat 25 let. Ten rok by se mi hodil hned. Borele? Jsem tu. Řekla jsem ne. Radši s ní běž dovnitř. Podívej. Kudy jsi k tomu přišel? Od toho z baru. Chtěli ho zabít. On mi to dal. Než jsem ho stačil zastavit, vyčasoval se. Nikdo ti nedá 100 let pro nic za nic. On mi nedal jen čas. Ale i pravdu, jak to je. Nikdo to nesmí vidět. S takovou spoustou času ti hrozí smrt. Jak dlouho jsme přátelé? 10 let. No. Desetiletí? Byl jsi mi bratrem. Kam teď půjdeš? Tam, kde to nebude nápadný. Konečně můžu vzít mámu do New Greenwich. Greto, já jdu ven. Splátka přijata, 2 dny. Děkujeme. Dejte mi. 2 hodiny. Vždycky to stálo hodinu. Teď ale 2. Zdražili. Od kdy? Ode dneška. Čeká tam na mě syn, on to doplatí. To nemůžu. Předpisy. Prosím. Pěšky je to 2 hodiny. Mám jen 1.5 hodiny. Tak utíkejte. Ne, mami.
13 dnů. Smůla proti. Když ho napoli viděli živu, tak měl víc než století. No, ha, tady vás zabijou i pro týden. Co dělal v téhle časové zóně? Já si myslím, že si to přivodil sám. Zajímavé. Jak dlouho jste správce času? 5 let? Změníte názor, až to bude 50. Je jedno, proč jsem přišel. Důležité je, kde je těch 100 let, co měl. Musí být svědek. Nikdo určitě nic neviděl. Co s tím máme dělat, pane? To, co vždycky. Sledujte čas. Ray, nechceš 10 minut za hodinu? Kdy si už dáš pokoj, Lilo? Táhne ti na 60. Dík, že jsi to všem řekl. Jsem tady správně. Do této zóny obvykle nejezdíme. Zabloudil jsem. Převeďte 1 měsíc. V New Greenwich. Proč jste vlastně tady? Oberu je o všechno, co mají. Zaplatí za to. Slečno, opatrnosti není na zbyt. Určitě. Kolik tu stojí noc? 2 měsíce za pokoj. Dejte mi apartma. Chcete odnést zavazadla? Je rychlý. Taky musí být. Kamera nezachytila, jak se tělo dostalo do řeky. Co víme jistě? Co víme? Víme, že v Daytonu se kradou hodiny či dny. Tohle bylo století. Nevidím ho v oběhu.
Možná schoval kapsle. V getu 100 let neschováte. Vycítí, když má člověk o měsíc víc. Ten čas tu už není. Dělá to 8,5 týdne. Týden je pro vás. Díky. Vy nejste odsud, že ne? Všechno děláte moc rychle. Všechno ne. Co je to tamhle přes ulici? Kasino. Může tam každý? Takhle oblečený ne. Hodně štěstí. Pane, měl jste pravdu. Od doby Hamiltonovy smrti byly utraceny roky za překročení 4 časových zón z Daytonu do New Greenwich. Kamery zachytily jeho podezřelé chování. Je si vědom, že ho sledujeme. Nemá strážce a stále utíká. Ale proč, když má tolik času? Zvyk je železná košile. Hledáte schodu? Jmenuje se Will Salas. Znáte ho? Ne. Znal jsem jeho otce. Pane Douglasi. Dobrý večer. Nemá snad můj čas stejnou cenu? To jistě, ano. Nicméně vybírá se dobrovolný příspěvek pro nečleny. Zvyklostí je rok. Co hrajete? Poker. Pojďte se. Jaký je limit? Žádný. Ještě jsme se netěšili z vaší společnosti, pane. Salas. Will Salas. Philip Weiss. Vy máte původ v čase. Dá se říct, že hraju o své dědictví. Vy nemáte strážce, pane Salasi. Čekal jsem, že jsem mezi přáteli. Sázím 50 let. Musíte být mladý. Když vám je 25 po 85 a víte, že můžete zemřít jen násilnou smrtí, vážíte si toho, co máte. A vy máte hodně čeho si vážit. Rovnám. Ovšem, jedna věc je ale nefér. Časový rozdíl mezi zónami. To jistě. Není to jen další logický krok v naší evoluci. A evoluce byla přece vždy nefér. Vždy přežili ti nejlepší. Zvyšuji o další 200 let. Pouhý darwinovský kapitalismus. Přirozený výběr. To rozhodně. Silní přežijí.
Vaše karta tak silná není. Rovnám. Hrajete o všechno, pane Salasi. Třináct cifer. Výtečně. To byl ale risk. Nebyl to risk. Bez urážky. Věděl jsem, že vyhraju. Jaká matoucí doba. Je to má matka, sestra nebo dcera? Doufáte, že nemá žena. Kdysi to bývalo jednodušší. Údajně. Je překrásná. Dcera je hodně podobná mé ženě. Sylvie, Will Salas. Gratuluji, pane Salasi. Ubral jste mému otci roky života. Což obvykle děláš ty. Je to tak, má drahá? Zítra pořádáme večírek. Dáte mu šanci získat pár těch let nazpět? Velmi rád. Karl vám řekne, kde bydlím. Přeji dobrou noc. Sylvie, drž se svých strážců. ~59 let. Plus daň. Včetně dodání ovšem. Dodání? Na místo vystavení. Vystavení. Já ho budu řídit. Will Salas, dovolte, abych vám představil svou tchýni Klaru, mou ženu Michelle a mou dceru Sylvie. S tou jste se již setkal. Velmi mě těší. Pak za vámi přijdu. Zahrajeme si. Velice rád. Bavíte se, pane Salasi? Říkejte mi, Ville. Můžeš jít, Konstantin. To máte vždycky jednoho z nich po ruce? Ne, obvykle mám dva. Pak je těžké se s vámi seznámit. Právě proto. Váš nápad? Mého otce. Chápu. Máte co ztratit. Vy taky. Čím se živíte? Na to jsem ještě nepřišel. Nač se obtěžovat? Proč spěchat? Správně. Proč dělat dnes to, na co máte 100 let? O jedné věci bych věděla. Zatančíme si. Vážně máte původ v čase? Pochybujete o tom? Utíkal jste. Připomínáte mi lidi z geta. Někdy jim závidím.
nevíte. Že ne. Ty hodinky jsou na nic. Chudí umírají a bohatí nežijí. Můžeme žít věčně, dokud neuděláme hloupost. Neděsí vás to? Že možná žádnou hloupost neuděláte? Něco odvážného, co by mělo cenu. Pojďte se mnou. Tohle je z dnešní noci. Má jen hodinu náskok. Koukněte na to. Tohle jsem ještě neviděl. Co to děláte? Nekoupeme se tu. Jste blázen. Máte tohle. Hned u domu nikdy se nekoupete. A já, že jsem blázen? No, tak na co čekáš? Sylvie, dělej! Zkus udělat nějakou hloupost. Neznám tě. To se dá změnit. Já to chápu. Jsi tady úplně sama s neznámým. Musíš být opatrná. Třeba ne. Sylvie? Musím se vrátit. K čemu? Měla by se vrátit. Neviděl jste mou dceru? Viděl. Je se strážce. Za vámi. Díky Bohu. Tak, dáme se do hry. Ničeho se nebojte. O co to jde? Nerad ruším váš večírek. Chci pouze mluvit s vaším přítelem. S mým přítelem. Dobrá tedy. Jsem strážce času Raylion. Já jsem Will Salas. Já vím. Co tady děláte? Je snad nezákonné měnit časové zóny? Nezákonné, ne. Jenom vzácné. Kde jste to vzal? Vyhrál. Ve hře. Všechno? Ne. Muž jménem Hamilton mi dal víc než století.
že už je prý nepotřebuje. Vyčasoval jsem. Henry Hamilton vlastnil tisíce let. Mohl žít prakticky věčně. Mám uvěřit, že byl nesmrtelný. A toužil zemřít. Nečekám, že tomu uvěříte. Ale je to pravda. Byl to dar. Nejsem zloděj. Ale jestli hledáte ukradený čas, zatkněte všechny, co tu jsou. Chápu. Mluvíte o spravedlnosti. Já jsem správce času. Spravedlnost mě nezajímá. Zajímá mě pouze to, co mohu změřit. Sekundy, minuty, hodiny. Spravuji čas. A tenhle čas je ve špatných rukou. Ten čas zajistíme? A vás taky. Máte 2 hodiny na sepsání protokolu. Proč vyšetřujete sebevraždu? V getu dochází denně k vraždám. To je fascinující. Jeden muž kdysi říkal totéž. Bylo to před 20 lety. Na otce už si zřejmě nepamatujete. Zajistíme vám převoz. Konec konců jsme v New Greenwich. Sylvie, poslechni mě a běž s ochrankou. Proboha, tati, máme v domě celou armádu. Když nezastavíme jednoho muže, můžeme se rovnou zabít sami. Dej mi trochu času.
Koukám, že nakonec jsi z Geta. Co ty víš o tom, odkud jsem? Dej mi trochu času. A potom mě zabiješ jako Henryho Hamiltona? Půjč mi jednu hodinu. Tobě ani sekundu. Měla jsem poslechnout otce. Prosím, odvez mě domů, prosím. To nemůžu. Proč? Držíš mě naživu. Zakryj si to. Někdo to uvidí a je po tobě. To až moc dobře. Zničili jste nádherný auto. Vida, kdo to je? Kdo to byl? Za pár minut končí. Probudí se mrtvej. To bude šok. Škoda. Zabil bych ho lepším způsobem. Ta holka furt dejchá. Má 10 let. Ten chlap, se kterým zdrhli, měl století. Co je? Rozdělíme se. Je jako anděl z nebes. Hej! Fortisi! Nech toho! Fortisi! Pořádku? Ne. Proč se směješ? Nejsme mrtví. Ale dlouho živý nezůstane. Kde mám svůj čas? Mám jen půl hodiny. Máš štěstí. Minutemani. To každej v getu krade? Od tebe to vážně sedí. Pomoz mi, Ville. Budu hádat. Teď by se spodělila ráda. Pojď sem. Neboj, nejsem poprvý, Schwartz. Za to já, ano. Co budeme dělat? To, co bude třeba. Pojď, musíme jít. Dispečinku nabít denní plat. Převádím čas. Zase jedete na doraz? No, pořád jsem naživu. A podle chybějících mrtvol soudím, že oni zrovna tak. Okradli je. Jistě jim nechali jen pár minut. Je zpátky ve svém prostředí. Tak kde máme začít hledat? Nikde. On si najde nás. Borele! Otevři, tady je Will. Kde je to? Kde je Borel? Je mrtvý. Mrtvý? Jak to? Dal si mu 10 let. Upil se k smrti, když měl na hodinách 9 let. Ježíš Krist. Je mi to moc líto. S Bohem, Will. Thank you.
Máme pár minut. Přestaň zmatkovat. Co tím chceš jako říct? Buď ticha. My zemřeme, Vile. Tohle chceš? Ticho! Snad jsou praví. Pověš. Vám za ně dva dny. Jsou to diamanty. Buď 48 hodin, nebo si tu zemřete. Bereme. Ani nepípni. Dej mi můj čas. Jdeme. Se mi to splnilo. Udělat něco hloupého. Tvý jméno je všude. Je to otcovo jméno. Kolik času vůbec vlastní? Věky. Kolik by za tebe dal? Ne, ty vážně nevíš, co je hanba. Hele. Prosím, převeďte jednu minutu. Dělej. Pane Weissy, předejte mi správce času. Zdravím, Vile. Tak kolik chcete? 1000 let. Tolik neutratíš. Rozdělte je časovým řadám v Daytonu. Když to stihnete do rána, pustí mi. Vile, mám o tebe strach. Jestli budeš mluvit jako on, zemřeš jako on. Hele, otec zemřel při zápase o soupeřů včas. Kdepak, neprovinil se krádeží času. Dělal něco mnohem nebezpečnějšího. Neopakuj chyby svého otce. Dej. Pedre Placa. Já to věděl. 1000 let na časové řady. 1000 let. To je nic. Je to pro Sylvii. Ne, je to pro ně. To je šílený. Že tě jen tak okradou o čas. A nebo ty je. Šílený. Jo, je to šílený. Do rána tu budem v bezpečí. Platím denně, hned tak mě nenajdou. Tady bydlíš? Je tu voda, studená, ale aspoň něco. Můžeš se převléct. Kde máš rodinu? Matce vypršel čas. To jsou její šaty. Jo.
A tvůj otec? Zemřel, když jsem byl kluk. Byl to zápasník v kroucení. Nebyl nejsilnější, ale uměl vyhrát. Jak vyhráváš ty? Ukážu ti to. Takhle ho chytnul za ruku a pak se nechal úplně vyčasovat. Věděl, že když ti zbývají poslední sekundy a oni myslí, že je konec, začnou sledovat tvé hodiny. A zapomenou na ty svoje. Zemřel přitom. Myslím, že ho zabili. Za to, že rozdával, co vyhrál. Nerozdával jen čas. Ale i naději. Jak dlouho je ti 25? Už třetí rok. Mně teprve druhý. Jaké to bylo, když se ti rozběhl čas? Byl jsem na ulici. Málem jsem upadl. Můj rok zmizel za týden, měli jsme dluhy. Pak jsem žil ze dne na den. U mě to bylo jiné. Vzbudilo mě to. Podívala jsem se do zrcadla. To asi dělá každý. Ale budeš vypadat do konce života. Táta mi dal k oslavě 10 let. Asi mě nenávidíš. Za to, odkud jsem. Nikdo nemůže za to, s čím se narodí. Za minutu otvírej. Schválně, jak bude tvůj otec štědrý teď. Strážci času by to nedovolili. To mi nemusíš říkat. Jak myslíš, že všechny ty domy vybudoval? Takže rozdával 1000 let? Co teď? Můžeš jít. V ulicích je plno. Nikdo si mě nevšimne. Kolik máš? 11 hodin. Jak takhle může někdo žít? Dlouho většinou nespíš. Zavolej si o pomoc. Dám pozor, že jsi v bezpečí. Víš, že bys mohl vyhrát? Řeknu, že utéct do ghetta byl můj nápad. Otec si myslí, že jsem lehkomyslná. On tomu uvěří. Má velký vliv. Dohodne se s těmi správci času. Tenhle správce času dohody nedělá. Co budeš dělat? Krást? Dá se krást ukradený? Ne. Pro jistotu.
Budu tady. Sylvie. Nemohl spustit aspoň sekundu? Vlastně mě to nepřekvapuje. Slyšel jsi, co jsem řekla? Víš, že bych pro tebe udělal všechno. Jedu pro tebe. Vědí, kde jsi. Vile, pozor! Moc času nemýváme, abychom odradili zloděje jako ty. Ber to jako dárek. Vile, dělej! Ale vyděsit. Zvládla s obojí. Co říct, děkuju. Děkuju. Kolik máš? 9 hodin. Proč jsi mu dával čas? Měli jsme si ho vzít. Oni žijou ze dne na den. Za pár hodin by se objevili další. Getu mohl zemřít. I teď. Správce času, kam ten zpět? Jo, kam kvátáš? Zdaš se chvíli. Budeš nás mít rád, až nás poznáš. Nás zdraví, vole, jak to jde? Nepobudeš. Budou myslet, že jsi se mnou. Ano. To je Maler. Vítej v mém světě. Ustupte! Jste postřeleni. Bál jsem se o váš čas. Kde jste ho vzal? Co budeme dělat? Nemůžeme tu přece jezdit v policejním autě. Tak někoho zatkne. Jel jsem moc rychle? No právě, že ne. Zastavit byla chyba. Tak, koho máte vzadu? Rok, dva jistě oželíte. To samo. Jen jsem chtěla pomoct. Vylezte. Řekl bych peníze nebo život, ale když jsou peníze váš život? Jak se opovažuješ mě okrást? Tak to neberte. Ne? Změna vlastníka. Nechám vám tolik, kolik jsem měl každý den já. Den. Jeden den? Šílíte? Za den to stihnete. Kde jsou pěkný? Dlužím ti je. To jsi nemusel. Ty, ven. Will Salas.
vás, hlavní podezřelý z vraždy Henryho Hamiltona, podle všeho cestuje se Sylvií Weissovou, dcerou finančního magnáta Filipa Weisse. Nabádáme občany, aby se měli na pozoru. Sluší nám to spolu. Neříkali, že jsi hledaná. Ani že nejsem. Postřelila jsem policistu. Já vím, ne nejlíp. Bylo to poprvé. Hele, řeknu, že jsem tě ke všemu donutil. Můžeš se vrátit. Vrátit se k čemu? To se mám celý život snažit, abych nezemřela na chybu. Někdo by řekl, že chyba je být tady. Já nemám na výběr. Začínám si myslet, že ani já ne. Chci vás všechny ujistit, že není třeba se znepokojovat. Nic jsem nezaplatil. Tvá zóna je v ohrožení, Filipe. Je to riskantní. Může se to rozšířit. Hodně času v nesprávných rukou může zničit trh. Záležitost s rukojmím se rychle vyřeší. Pane? Všechno je pod kontrolou. Brzy se ozvu. Správce času, po té nešťastné události není nutné, abyste chodil osobně. Obávám se, že to bohužel nutné je. Kdy můžeme čekat její záchranu? Myslím, že o to jde. Nevypadá, že o záchranu stojí. Pane Lione, Raymonde, můžu vám tak říkat? Je to moje vina. To já jsem ho pozval k nám. Měl tolik času, kdo to mohl tušit. Jistě, Sylvie si to přivodila sama za tu svou neopatrnost. Proto jsem jí držel na blízku. Ale evidentně jí má Salas ve své moci. Co se prostředků týče, rád vám nějakou sumu přispěji. Je skandální, jak správce času platíme. Na vaši dceru jsem vydal zatykač. Bude-li vás kontaktovat a vy jí pomůžete, vydám zatykač i na vás. Není nic, co si nemůžu koupit. Takže, kolik let ode mě chcete? Mě nezaplatíte, i když mi dáte všechen svůj čas. Dobrou noc. Tomu se říká spoušť. A stiskneš jen tehdy, když chceš něco zastřelit. Chtěla jsem něco zastřelit. Jasně. Kdybys měl hodně času, vážně bys ho rozdával? Jsem zvyklý mít jeden den. Kolik potřebuješ? Jak s tím můžeš žít, když kolem tebe umírají lidé? Nedíváš se. Zavřeš oči. Pomůžu ti získat čas. Chtěla bych si půjčit měsíc. Jaký je úrok? Dnešní kurz 30%. To nesplatím. Vždy se můžeme nějak dohodnout.
Vám oznamuji, že Weiss nabízí bezúročné půjčky bez splátek. Zdarma. Klidně si vezměte den. Nebo měsíc, co? Vemte si rok. Tak hodem, poslušte si. Vemte si. Vše zdarma. Nikdo si nehlídá hodiny, co? Zmizte odsud, nebo zabavím každou sekundu. Asi mysleli, že je to drive-in. Nehýbat. Moc času nemám. Co mám, tak rozdám. Já vím. Ano, já to vím. Jsou to roky, co tam nepatří. Zastavím ho, pane. Chápe, že ubližuje lidem, kterým se snaží pomoct. No, vida. To se podívejme. Jo. Konečně jsem měl dost času na tohle. Nedělej nic, čeho bys litoval. Bylo to nutný? Vyplýtval jsem 30 dnů. Dnes si Sylvie Weissová ukrojila ze svého dědictví, když s Willem Salasem po 6. v týdnu vyloupili časovou banku jejího otce. Dal jsem jí všechno. To mě chce zabít. Ty jsi zabíjel ji, Filipe. Dusil jsi ji. Dusíš nás všechny. Rovnám. Dobré. Ale ne jako tohle. Hrát karty si nezapomněl. Proč s tebou hraju svlíkací pokr? Ano, proč? Pane, pořád jsou tam. Jak jste to věděl? Tady jsou všechny ty hodiny a dny.
Všechny to podplatilo. Taky bych se to ukryl. Oblíkni se. Zdá to dřív než my, věř? Jseš si tím jistý? Ne. Běž. Nemůžu. Musíš, běž. Snad není pravda. Počkat. Jste mi povědomí. A co teď? Vítejte v Century. Zdravím. Hledáme něco klidného. Kolik pokojů? Všechny. Chtěli bychom to na delší dobu. Můžeme se spolehnout na vaši diskrétnost. Ano, zajisté. Promiňte, máme úplně plno. Nikam nepůjde. Počkat, počkat. Nedívej se na mě. Víte, koho hledám? Hledám toho, kdo dal tomuhle chlapovi měsíc. A vynuluju hodiny každému z vás v téhle díře, dokud mi někdo neřekne to, co chci slyšet. Nic neslyším. Vynulovat. Ne, počkejte. Počkejte, prosím. Prosím, prosím, ne. Prosím, já je neznám. Prosím, prosím. Prosím! Další na řadě. Konečně. Aspoň někdo má rozum. Chci podíl z té odměny.
Příteli můj, svůj díl dostaneš. Pojď. Deset let. To je urážka. Jestli nás chytí, můžeme se rozloučit se životem, viď? Lituješ toho? Zachránil jsi mi život. Kdy? Teď. A každý den, co jsme se setkali. Párkrát si kvůli mě málem zemřel. To pustím z hlavy. Chudinko bohatá. Ještě jsem neměl příležitost ti poděkovat za tvůj čas. Nedivím se, že jsi zůstala. To ten život. Co? Tady nepřestáváme žít, dokud nejsme skutečně mrtví. Je tady víc způsobů, jak zemřít. Taky se tu před smrtí tancuje. Mám radost, že jsem se s tvým přítelem opět setkal. Způsobil si problémy, což bývá moje práce. Ty to nechápeš? Správci času mi dávají pokoj, protože já mám hranice. Okrádám jen vlastní lidi. Víš, jak je to tu zoufalý, když pořádek zajišťuju já. Naštěstí pro tebe nerad zabijím chladnokrevně. Občas jo, ale nemám to rád. Myslím, že bys měl dostat šanci. Budeme hrát do nuly. A na co? Prohraju, zemřu. Vyhraju. Zabijou mě. Buď budeš zápasit, nebo zemřeš hned. A ona? Nejdřív si to rozdám s tebou, potom s ní. Jo, a vezmu si její čas. A pak schrábnu odměnu za to, že jsem dal na světě věci do pořádku. Všechen čas, který vzal. Nemyslíte spíš čas, který rozdává? Dokonce i vám.
Věnoval jsem téhle práci 50 let svého života. Nebudu přihlížet, jak přijdou na zmar. Pokračujte. Nerad vám to říkám, ale od zítra nebudete mít čas tady postávat. Nic jsme nezměnili. Zkusili jsme to. Ty to nechápeš. Jim akorát stačí zvyšovat životní náklady. 100 let, 200, 1000. Je to k ničemu. Takže přestaneme bojovat? Nemůžeme vyhrát. Ani jim ublížit. Čas, který krademe, nic neznamená. A co teda? Co by jim ublížilo? 1 000 000 let. Máš 1 000 000 let? 1 000 000 let by jim asi ublížilo. Vzdáme se. Chci se vzdát, ale jen svému otci. Sylvie. Ahoj, tati. Zůstaňte, kde jste. Pořídil jsi víc strážců. Ano, díky tobě. Jeden přebývá. Položte zbraně. Hned! Posadněte. Projdeme se. Okrádáš vlastního otce. Dá se ukrást už ukradený? Jaká je kombinace? Moje narozeniny to nejsou. Toho dne už lituješ, že ano, tati? Zkus 12-2-18-09. Darwinovy narozeniny. Přežijou nejlepší. Stálo nás to 100 let, abychom se dostali až sem. Tak schválně. Kvalitní čas. Tak muž s 1 000 000 let existuje. To je můj první 1 000 000. A nebude poslední. Kolik dobra by to vykonalo? A kolik by to nadělalo škody? Pochopte, že i když dáte rok 1 000 000 lidem, tak jim prodloužíte utrpení. Prodloužíme jim život! 1 000 000 let ve špatné zóně. To ochromí systém. Doufejme. Takhle bychom neměli žít. Nemáme žít věčně. I když by mě vůbec nepřekvapilo, že jsi vlastně nežil ani jeden den. Tak ty takhle? Možná narušíte rovnováhu pro generaci. 2. Ale nakonec se stejně nic nezmění. Protože každý chce žít věčně.
Všichni si myslí, že mají šanci na nesmrtelnost, i když důkazy svědčí proti tomu. Všichni si myslí, že budou výjimka, ale pravdou je, že mnoho zemře pro pár nesmrtelných. Nikdo nesmí být nesmrtelný, jestli má kvůli tomu zemřít člověk. Co to bylo? Co to bylo? Co se stalo? Asi chyba. Z New Greenwich zmizelo milion let. Žádná chyba. Musí to být chyba. Žádná chyba. To oni. Vezmi si měsíc. Dispečinku, co vidíte? Ve městě je zvýšený provoz. Hledejte nejpomalejší auto. Máte milion let, rozhodně nemusíte nikam spěchat. Jestli to vyjde? Musíme toho sehnat víc. Dayton není jediný, kde ty roky navíc pomůžou. Převeďte mi denní mzdu. Nemusíte. Mám je. Rozkaz je střílet bez vyzvání. New Greenwich, to je proti předpisu. Stejně jako odvést milion let. Ten čas nesmí ze zóny, střílejte. Chceš minutu? Běž. Běž. Kde je naše kapsle? Je pozdě. Ztratil jste spoustu času. Vy o něj přijdete tak. Čas! Je čas! Půjdete! Musíme se dostat do Livingstonu. Zvládneme to. Opravdu? Můžeš?
Běhat umíte. Vy taky. Jste odsud, že jo? To už je dávno. Jo. Naučil jsem se utíkat. A teď v tom nám ostatním bráníte. Tak to musí být. Já ty hodiny nespustil. Neumím je vrátit. A tak běží. Spravuju čas. Ano, spravuju čas. Vraťte, co jste si ode mě půjčil. Nemáme-li zemřít cestou na popravu. Jeden z nás to zvládne. Vem si můj. Ne, ty můj. Ty ne. Tam doběhneš. Já ne, nezvládnu to, ty ano. Ne. Ano. Ne. Prosím. Ne. Máme čas. Co? Čas správce. Poběž. Poběž! Převeďte čas. Převod času. Kolik máme? Den. Za den to stihnem. Pane, udělejte něco. Už se stalo. Vysíláme živě z Daytonu. Občané obsadili ulice. V oběhu je spousta odcizeného času. Továrny v Daytonu jsou nečinné. A nyní občané překračují zóny. Byli spatřeni zde v New Greenwich. Zatímco úřady tvrdí, že mají situaci pod kontrolou, ostatní mají strach, že se systém řítí do záhuby. O dalším vývoji vás budeme informovat. Přišli jsme o zónu 8 a 10. Šíří se to. Co budeme dělat? Den domů. Po Willu Salasovi a Sylvii Weissové nejsou stále žádné stopy. Úřady prosí občany o pomoc, aby mohli tyto zločince předat spravedlnosti. Vidíš, že jsou i větší banky. Málem se zminula povolání.
českém znění. Martin Preis, Jitka Ješková, Filip Jančík, Michal Michálek, Filip Čapka, Irena Máchová, Libor Bouček, Zdeněk Hruška, Tomáš Racek, Braňo Holíček, Petr Wagner, Marek Libert, Roman Štabrňák, Vojtěch Rohlíček, Ivo Hrbáč a další. Překlad Petr Finkous. Zvuk Martin Václavík. Produkce Petr Skarke. Dialogy a režie Vladimír Žďánský. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2011.